Ahoj, opět se vám hlásí doktor se dalším dílem ze hry World Box God Simulator, respektive Simulator České republiky, protože tady máme souboj našich měst a minule došlo k opravdu velkým soubojům, velkým bitvám mezi jednotlivými městy a mnoho z nich padlo. Jiná města opět se rozšířila, jsou nyní větší než kdy předtím, jako například Most, Strakonice nebo Olomouc. A dokonce král tady zemřel ve Strakonicích, a tak snad to neovlivní jejich válku s Mostem. Mosteští mají pouze 16 vojáků, naopak Strakonice 28. Rozdíly nepříliš velké a stejně se tady, koukám, budou mezi sebou mlátit. Máme tady vojevůdce jak ze Strakonic, tak z Mostu. A zdá se, že ten Strakonický dal dvakrát tečku Mosteckýmu a Mostecký lehl. Tak to jenom ukazuje sílu těch Jihočechů. A uvidíme, zdali jim to vydrží nějakou dobu, protože ta válka trvá už chvilku. Jak jsme na tom časově? 102 let uplynulo od našeho počátku na této mapě a my to zrychlíme, krapánek, ať se taky rozšiřujou. Jak jsme na tom teďka s válkama? Kdo s kým válčí? Most válčí se Strakonicem a Most válčí s Libercem, Liberec pouze s Mostem. Praha, to je Kolín, Praha už není. Tábor s nikým, tady s nikým, Hradec s Olomoucí, Telč, to je, co to je, Telč? Telč, a to je tohle, co je tohle? To je taky Telč, to není Telč, co to je? Oh, Holy Ocuhu nám vzniklo, Telč se rozpadl. No a já tohle to odmítám, ovšem tady mít nějaký tohle ty Holy Ocuhu a podobné názvy. Takže my si opět otevřeme mapu České republiky a zhruba se podíváme, co by se na tom místě mohlo nacházet. A já bych to upřímně viděl na Třebíč. Znojma už jsme měli, takže nechme někoho novýho. Takže dáme Třebíč třeba. Třebíč. Tak, Třebíč se odpojil od Telče a založil svoji vlastní tady osadu. Uvidíme, jak dlouho jim to vydrží. Hradec Králové na tom jak minus 14 oddanost. No, těch různých vzpour a odpojení se bude hodně. Jenom Most má všechny vesnice velmi věrný, to je neskutečný. To je opravdu masakr. Kolín je na tom docela dobře. Most už... koukám, že Strakonicím rostou vojáci, nebo rostou. Jim měli 28 i předtím, že jo? Mostu trochu narostli, ale stále je to poměrně málo. Uherské hradiště teda válčí s Telčem, 56 vojáků, ale musí se tam prvé dostat a tady už nám někdo vykoumal námořní dopravu, už se můžeme přepravovat i po moři, tak toto bude zajímavější, protože se budou moc napadat pomocí tady těch námořních invazí. Uvidíme, co vykoumají z Uherského hradiště tady Telč přišel o dost. Telč přišel o dost a ještě válčí s Olomoucí a s Hradištěm, tak i když vlastně obě místa odděluje Třebíč právě nově vzniklá, takže uvidíme jak co a jak. Král Kolína je mrtev, Kolín je tady pěkně v nezáviděný hodné situaci, kdy je v podstatě na hranici s mnoha jinými, dokonce i Strakonice tady mají hraniční, se tady stýkají jejich hranice s Kolínem, tak to bude zajímavé. Hele, ono se toho za stolik neděje, tak já to možná zrychlím a uvidíme. Já bych viděl, já nevím jak vy, mě tohle baví docela ta Česká republika, takže příště, až tohle dojedeme, já nevím, kdy to dojedeme, za jakých podmínek, pozor, Hradečtí, tady jejich armáda se přesune. A Mostečtí se přesunou, Most válčí s Libercem, tak možná jdou do Liberce zautočit. Nebo to jsou Liberečáci, to je liberecký generál, já nepoznám, mají podobnou barvu, to je liberecký generál, ok, tak Liberečtí zautočili na Most. Já přemýšlím právě co pak do budoucna, nebo i spíš za A, dvě věci, nad dvěma věcima přemýšlím v rámci téhle série, jak to ukončit, co bychom mohli dát takový jako konec. Napadá mě, teďka mě napadl nějaký časový limit, to by byla jedna z možností, třeba rok 1000 možná je to moc, ono záleží taky, jak rychle to necháme běžet, že jo?
To je jedna věc, možná rok 500, ale to mi zase připadá jako málo trochu, protože 500 máme v té druhé sérii s tamtěmi ostrovy a tam už jsme přes 500 a jel to relativně pomalu, takže tady bychom to mohli dát rychlejc, ale protože tady nevznikne žádný jeden dominantní národ, nevznikne, nebo město, že jo, jedno město neovládne rozhodně všechna, neovládne všechny vesnice a tak dále, takže tady rozhodně bude potřeba to nějak omezit asi, nebo stanovit si cíl prostě, co je ten náš cíl. Takže já navrhuji nějak, možná ten rok by vypadalo zajímavě, ovšem 1000 let se mi zdá příliš mnoho, tak uvidíme. Možná nám to stanoví třeba sledovanost téhle série, nebo zájem o tuhle sérii, to je taky možnost. Každopádně s tím se pojí další věc a to, že bych rád třeba pokračoval i... Oh, pozor! Co tady něco bylo? Co tady bylo? Tady něco bylo. To byla Olomouc tady. Hradec sebral Olomouci. Oni spolu ještě válčí, oni sebrali Olomouci jednu vesnici. Oh, pozor, Hradec se na mě jako rozmohl. S tím teda, s pokračováním se pojí další věc, že bych rád jako dal ještě nějakou sérii z tohle, protože to mě docela baví a určitě bych ten začátek viděl jinak trošku, když jsem to začal teďka, nebo v podstatě jinak, ale stejně. A pozor, Strakenice vyhlásil válku Táboru. Telč a Olomouc jsou v míru, Hradec Králové, Olomouc mír, dobrá, Kolín vyhlásil válku Telči, ano, to je šance kolínských, jak se zvětšit, jinak to nepůjde. Takže já bych to udělal v podstatě tak, jak jsme to udělali teď, a to, že bychom nasázeli prostě lidi takhle po celý té mapě, a tam, kde vzniknou vesnice, tak podle toho, podle vlastně mapy České republiky tam zadali ty názvy těch vesnic, respektive těch království, čo? Jak jsme to udělali. Původně jsem myslel, že udělám krajský města, ale ono je těžký prostě určit, kde se ty vesnice budou, nebo ta království budou objevovat. Oni ty lidi prostě se stěhujou a nezůstávají hnedka na tom místě, kde je vysadím, jdou jinam, takže to úplně nejde. To není úplně takhle jednoduchý, ale... Takhle to udělat, jakože vysadím a tam, kde se to objeví, tak podle toho, co na mapě je tam za město, tak tam udělat to království. To zní jako docela dobře. Teď mi tady vzniklo nový, hnedka jak Hradec dobil tohle, tak to osvobodil. A já bych to možná viděl, tyjo, že bychom osvobodili, bychom to jako Brno. Že Hradec osvobodil Brno, tak jo, necháme to jako Brno. Já vím, že jsem říkal tady před chvilkou, že nechci nechávat jako ty stejně pojmenovaný, jako už to bylo pojmenovaný, ale... Uděláme to takhle, bude to záležet na mém rozpoložení. Brno bylo osvobozeno od Olomouce, tak. A Hradec Králové vyhlásil válku Kolínu. Tak, Hradec Králové vysílá hnedka invazní vojska. Hnedka vyslal invazní vojska do Kolína. To snad jeli po dálnici, ne, tamhle. A vypadá to, že Kolín stahuje své vojska z Telče, aby se bránil. Hradec Králové zároveň vyhlásil válku i Třebíči. Takže Hradec Králové fakt to je nějaký, ano, militarista. Král Aso, militarista, 96 vojáků, válčí s Kolínem a s Třebíčí. Jsou to relativně malá území, takže ty by mohl technicky za to dobít. Kolín má 40 vojáků, oproti 96 Třebíč má 35, tak to jde. Strakonice se svými 40 vojáky proti táborským 6, tábor asi brzy padne. Ne, mír byl vyhlášen Telč a Uherské Hradiště, ok. To je v pořádku. Uherské Hradiště si tady v klidu, Most si tady v klidu žije a pozor, Gici, takže to se nám odtrhlo, dáme, co tam byl ten Cheb, že, ale dáme to jako Karlovy Vary se odtrhly, vytvořili samostatný celek, od Mostu se odtrhly. Most se stále drží na těch 700, i když on narůstá, protože přišel o tohle, takže a s tímhle měl 700, takže narostl.
Strakonice, tady malá oddanost té jedné nově nabité téhle vesnice bývalého Příbramska, Příbramy, tak ta oddanost tam klesá. Olomouc má stále kam se rozšiřovat. Olomouc, kdyby se více věnoval expanzi, jako míru milovnější expanzi, proč se tady nemůžou usadit, co tady vadí? Co tady nějaká zvířata, nebo ne, tam to prostě nejde, tam možná jsou, jak jsou tam ty skály nebo něco, tak jim to tam vadí. Spousta nových králů, spousta králů zemřel, Strakonice, oni spolu válčí stále? Ano, to je šíleně, to je strašně dlouhá strakonicko-mostecká válka. To trvá už, no my už jsme tady snad 30 let teďka dneska a to trvá už tak 40-50 let pomalu ta válka, ne? To mi tady chybí v téhle hře, že tenhle ukazatel by měl být někde tady prostě nahoře, jo? Měl by být někde viditelně, já bych nemusel otevírat, furt přepínat tady. Strakonice teda dobývají další území, to jsem zvědavej, a uzavřeli mír, most se vzdává, most raději uzavírá mír, ale já jsem zvědavej, jak to chtějí Strakonice udržet, oni nakonec teda stoupla oddanost té bývalé Příbramy a víte co, já možná do budoucna udělám to, že ty vesnice pojmenuju podle království, že království bude Příbram a vesnice Příbram, ale fakt, aby v tom zase nebyl bordel, mě vadí ty názvy, tam se tam strká ta hra, uvidíme. Takže Strakonice má rozhodně největší území. Rozhodně největší území, to je překvapení. Ovšem, jestli se jim ho podaří udržet, to už je otázka jiná. To už je jiná otázka. Jakou máme rychlost? Trojku, že jo? No, tak to je slušný. Je stále někdo ve válce. Liberec s Mostem byl, ale uzavřeli mír a Most hned na to vyhlásil válku Kolínu. A pozor, tady nám hradečtí zabírají kolínskou část, hlavní vesnici kolínskou, a je to zabráno. Pozor, Kolínu se podařil zabrat Telč zmizela, to jsem si ani nevšiml, je po Telči. A Hradec Králové se tímto záborem stávají nejsilnější, nejmocnější, zatím asi nejmocnějším královstvím. Můžeme se podívat na seznam. Jak to vypadá? Na obyvatele rozhodně jsou nejsilnější, ale zřejmě i na vojáky. 83, 68, 46, 46, ano. Tábor pouhých 6 vojáků a Karlovy Vary, ty jsou zcela bez armády. Tam nikdo asi sloužit nechce. Třebíč vyhlásil válku Kolínu. Myslím, že tady se chce někdo ještě využít situace, že je tu malé království. S Kolínem válčí? Ty kráso, Kolín chtějí slupnout všichni, ten Most, Hradec a Třebíč teďka nově. Pouhých 13 válečníků rozhodně Kolín neubrání. Možná by bylo jednodušší zautočit na Brno. Těžko říct, zdali by to bylo možné, ale rozhodně tady je velká konkurence v Kolíně. Ovšem, a pozor, Strakonice válčí stále s Táborem? Ano, stále, a Tábor mizí, Tábor končí, Tábor je poražen. Ne, pozor, obrana, opevnili se, vozová hradba a brání se. Ano, ne, tak se to nakonec nepodařilo. Zapomněli zabrzdit hradbu vozovou a ta se jim rozjela. Takže Strakonice dobývají velkou část, nebo v podstatě celé jižní Čechy a velkou část západních Čech. A jsou tak opět nejmocnějším královstvím. Viděli, jak Hradec narostl a na to se nemohli koukat, tak zabrali Tábor. No a co teďka oni budou dělat? 971 obyvatel válčí s Kolínem také. Pošlou tam hnedka armádu. 89 vojáků, to je slušný. Kolínské heslo, ryba nebo strach, nevím, jak jim to pomůže, když na ně útočí ze všech stran, doslova ze všech stran, ze všech možných stran, ze všech tří stran, na ně útočí.
Třebíčský král zemřel, ale to nevadí, byl jmenovaný nový. Karlovarský král Gemu byl jmenován a hned v zápěti na to zemřel. Olomoucký král zemřel, tady to umírá. Já jenom nechápu, proč je Olomouc, nerozroste sem. Co tady zavazí? Tady máme spoustu slepiček, oni jsou schovaný za těma skálama. Mír uzavřen mezi Třebíčem a Hradcem královstvím, protože Hradec se opět rozdrolil a vzniklo nové území, a to je, řekněme, Litomyšl. Litomyšl. Tak, král Bedřich Smetana. Tady máme, král Kolínský byl zabit. Kolín s Hradcem uzavřeli mír. Brněnský král, Třebíjský král, všichni králové umírají a ať žijí noví králové. V Brně, Kolíně i Třebíči. Kdo válčí s kým aktuálně? Wow, strakonice si podávají teda Kolín. Co pak máme tohle z toho? Třebíč válčí jak s Brnem, tak s Kolínem. A Karlovy Vary, strakonice jsou strašně roztahují. Oni se roztahují strašně, ty strakonice. Militarista, ano, Šovimak. Za krále Šovimaka se dočkali strakonice největších územních zisků. Jako opravdu takový množství území, které oni získali, to je neskutečný. Naopak Most teďka zažívá tak nějak stagnaci, válčí ještě s Libercem, ne s Kolínem, ale nemá přístup na to území. Kolín, jak nechápu, ale nějak drží proti 82 vojákům z Mostu, 17 třebíckým a 112 strakonickým. Možná, že strakonice zaměřili spíš svůj... Ne, mají tu dvě armády strakonický. Nejsou to... Jsou to strakoničtí. To jsou strakoničtí rudáci, elitní jednotky. Elitní strakonické jednotky. Jejich hrozivý hukot na dudy vnáší strach do srdcí všech bojovníků, obzvláště těch kolínských, kteří si chtějí furt jenom hrát. Ale ne, Olomouc padla. Olomouc dělá v posledních letech nebo desetiletích problémy, nedokázala se rozšířit, nemohli expandovat ani vojensky, ani míru milovně. A Uherské hradiště po klidu zbrojilo, až vyzbrojilo velkou 87 členou armádu a zautočili na Olomouc a pohltili ji do sebe. Uherské hradiště aktuálně stále válčí s Třebíčem a Třebíče pouze s 23 vojáky relativně i snadným soustem, kdyby se podařilo Uhersko-hradištským dát dohromady své jednotky, skonzolidovat síly a zautočit tady obchvatem ze severu a nebo východní trasou, severovýchodní a jihovýchodní trasou, tak by vytvořili kapsu a obklíčili nepřátelské třebíčské síly a získali jejich území. No, jako první dosáhli více jak 1000 obyvatel Strakonice nebo Strakonické království. Třebíč s Kolínem uzavřeli mír, ano, protože Třebíč má teďka mnohem větší problémy a to je právě Uherské hradiště, které je ve válce tady s Třebíčem a zdá se, že raději Třebíč uzavřel mír s Kolínem, než aby s nimi válčil. Pozor, tady Kolín mizí. Ano, Kolín byl dobit strakonicemi a to je konec Kolína. Už se tam nesejdeme a už si tam nebudeme hrát. Strakonice se opět zvětšují. Tohle je neskutečný. A to i za vlády nového krále Kicha, který vystřídal předchozího velmi expanzivního vojensky naladěného krále. Strakonice nějakým způsobem jsou schopny udržovat i oddanost jednotlivých vesnic. Přestože tahle má minus 1, tak to není zas tak
taková tragédie, na rozdíl od třeba Hradce, kde se to rozpadlo velmi brzo. Takže jak vypadají naše stavy tady? Naše stavy aktuálně vypadají tak, že Strakonice pohltili Kolín, přišli jsme o Kolín, o Telč, Brno bylo osvobozeno Hradcem, ale opět bylo pohlceno Třebíčí. Hradec se rozpadl a teďka pohltil Liberec zmizel, ano. Králové hradecké síly byly schopny dobít severočeskou baštu a porazili Severočechy, i když to byl pořádný výšlap teda, a dobili toto území. Litomyšlná vznikla, Uherské hradiště se postaralo Olomouc a teďka se pokouší expandovat tam, kde se to předtím Olomouckým nedařilo. Most přišel o velké územní celky, aktuálně válčí s Hradcem Králové, který je velmi vojensky naladěn. Pouhých 41 vojáků, Most má 35, není to příliš výrazný rozdíl, ale ani ty vojska nejsou nějak extrémně velká. Karlovy Vary nebyly schopny za posledních asi tak, já typuju, tak 10-20 let vytvořit ani jednoho vojáka, anebo oni neustále přicházejí, protože jsou ve válce se Strakonicemi, kteří mají 154 vojáků. 154 vojáků, to je snad nejmocnější asi armáda, která tu je, může konkurovat pouze Uherské hradiště se 123 vojáky. Co se týče našich kulturních levelů, tak největší kulturní level máme 18, 19 dokonce. A to je kultura, která, jak já zjistím odsaď, co to je, Ekogovo, no tak to je super, to nezjistím asi. Které království tomu, jaké království tomu patří, no tak to nezjistíme. Uvidíme, proklikáme to, zkusíme najít Ekogovo. Ale třeba ta kultura zanikla. To vypadá, že zanikla. Ta kultura zaniklý Karlovy Vary, protože Strakonice je dobily. Co to je za monstrum Strakonice? To teda nevím, ale to by šel vyhlásila válku Třebíči. Takže souboj těch menších celků, ovšem takhle, menších. No, Třebíč není zas tak malý, to střední, Litomyšl je malý celek, ovšem Litomyšl má kolik vojáků? Má dva hladové, začíná hladomor, mají rádi chleba, to je jejich motto. V Třebíči je pouze jeden jediný voják, zatímco Litomyšl se svými 48 bude mít pravděpodobně velmi snadnou práci, protože tady už se žene vlna litomyšlských vojáků. A Třebíč si taky nárokuje Uherské hradiště. Uherské hradiště se svým sloganem Podrž mi meč se pokouší rychle předejít Litomyšli a vysílá svá tři vojska dokonce, ale zdá se, že tohle bude Litomyšl. Ano, Litomyšl získává Třebíč a Třebíčské království bylo zničeno. Hradec se nám opět rozpadl na menší celek. A co nám tady tak mohlo vzniknout? Já bych to viděl na Kutnou horu. Kolín už jsme měli, tak to bude Kutná hora. Tak, Kutná hora se osvobodila a uvidíme, jak se jim bude dařit dál. Strakonice ovšem, Strakonice nelení, Strakonice vyhlašují válku, Litomyšli. Tak tohle, jestli se jim podaří dobít, to bude něco. To bude něco v další epizodě, ale já vám pro dnešek moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Worldbox God Simulator a tyhle edici série z České republiky. A pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.